Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. To nahraje na videu. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So, I'm reading from the third canto of the Srimad Bhagavatam, chapter 24, verse number 28. Translation and purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Překlad a význam od jeho božské milosti Šrily Prabhupády. After many births, mature yogis by complete trance in yoga endeavor in secluded places to see the lotus feet of the Supreme Personality of Godhead. Po mnoha zrozeních se pokročilí jogíni, pohrouženi do úplného jogového tranzu, snaží na odlehlých místech spatřit lotosové nohy nejvyšší osobnosti božství. Reading the translation once again. After many births, mature yogis by complete trance in yoga endeavor in secluded places to see the lotus feet of the Supreme Personality of Godhead. Překlad verše znovu. Po mnoha zrozeních se pokročilí jogíni, pohrouženi do úplného jogového tranzu, snaží na odlehlých místech spatřit lotosové nohy nejvyšší osobnosti božství. Purport. Some important things are mentioned here about yoga. The word Bahujanma Vipakvena means after many births of mature yoga practice. And another word, Samyak Yoga Samadhina, means by complete practice of the yoga system. Complete practice of yoga means bhakti yoga. Unless one comes to the point of bhakti yoga or surrender unto the Supreme Personality of Godhead, one's yoga practice is not complete. The same point is corroborated in the Srimad Bhagavad Gita, Bhunam Janmanam Ante. After many births, the Jnani, who has matured in transcendental knowledge, surrenders unto the Supreme Personality of Godhead. Kardama Muni repeats the same statement. After many years and many births of complete practice of yoga, one can see the lotus feet of the Supreme Lord in a secluded place. It is not that after one practices some sitting postures, he immediately becomes perfect. One has to perform yoga a long time, many births, to become mature. And a yogi has to practice in a secluded place. One cannot practice yoga in a city or in a public park and declare he has become God simply by some exchange of dollars. This is all bogus propaganda. Those who are actually yogis practice in a secluded place, and after many births they become successful, provided they surrender unto the Supreme Personality of Godhead. This is the completion of yoga. Význam. V tomto verši je uvedeno několik důležitých věcí ohledně jógy. Slovo Bahu Janma Vipakvena znamená po mnoha a mnoha životech zralého vykonávání jógy. A další slovo Samyak Yoga Samadhina znamená úplným vykonáváním jógového systému. Úplné vykonávání jógy je bhakti yoga. Dokud nedojdeme na úroveň bhakti yogy, neboli odevzdání se nejvyšší osobnosti božství, naše provozování jógy není úplné. Totéž je potvrzeno ve Šrímad Bhagavad Gítě. Bahunám janmanám anté, po mnoha a mnoha životech se gjáný, který dosáhne zralosti transcendentálního poznání, odevzdá nejvyšší osobnosti božství. Kardama Muni opakuje stejnou věc. Po mnoha a mnoha letech a mnoha životech úplného vykonávání jógy může jogí na odlehlém místě
spatřit toto své nohy nejvyššího pána. Na to, aby člověk okamžitě dosáhl dokonalosti, nestačí nacvičit několik jogových sedů. Jogí musí jogu vykonávat po dlouhou dobu, mnoho a mnoho životů, aby dosáhl zralosti, a navíc to musí být na odlehlém místě. Nemůže ji provozovat ve velkoměstě nebo nějakém městském parku a prohlašovat, že se z něho stal Bůh jednoduše tím, že něco zaplatil. To je všechno falešná propaganda. Skuteční jogíni cvičí na odlehlém místě a dosahují úspěchu po mnoha a mnoha zrozeních, pokud se odevzdají nejvyšší osobnosti božství. To je konečné naplnění jógy. Vandeham Shri Guru Shri Tadpadatam Shri Gurun Vaishnava Shri Rupam Sarvajatam Sarvadam Sadvaitam Savadutam Varijanasekam Krishna Chaitanya Shri Radha Krishna Radham Sahadanam Shri Shakam Chitam He Krishna Karuna Sindho Dinandro Jagapate Rupesha Rupika Kamata Tatkatancha Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vishwavanuste Vrindai Tulsidevye Priyayai Vaishnastuchi Vishnu Bhakti Visistavati Namo Vanchakalpatrubhyascha Vasamuni Patitanam Bhavebhyo Vaishnavebhyo Namo Vishnu Padaya Krishna Vishwaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharani Nirvisesha Srinivadi Pascharani Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Sri Hare Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Rama Rama Hare Hare. So we are discussing this part of the Srimad Bhagavatam, which is dealing with Kardama Muni and Devahuti. And now is the time when Kapila Dev, an incarnation of the Lord, is appearing. Takže diskutujeme v této části Srimad Bhagavatamu, kde Kardama Muni z Devahutí počali Kapila Deva. So, to go back into this part of the history of Kardama Muni, he was instructed by Lord Brahma to beget children. Když jdeme zpátky v tom příběhu, tak Kardama Muni dostal pokyn od Brahmy, aby počal děti. And as he was instructed and as his father and spiritual master, he took those instructions very seriously and went to actually perform tapasya and please the Supreme Personality of God. A proto, když dostal ten pokyn od svého otce a duchovního mistra zároveň, tak to vzal velice vážně a šel vykonávat odříkání tapasiu a věnovat se civilizaci. And in the process, the Lord appeared and blessed him, of course, saying that your desires will be fulfilled. A během toho procesu se mu zjevil nejvyšší pán a řekl mu, že jeho touhy budou naplněny. And he was meditating in a place called Bindu Sarovar, which was where a lake was formed by the tears that fell from the Lord's eyes. On tu askezi vykonával na místě, které se nazývá Bindu Sarovar. Je to jezero, které je naplněné slzami Brahmy. And later on, the Lord again appeared to, he appeared and he explained to him that in a few days from now, in fact, I think time is given about 3 days from now,
Swayambhuva Manu will come with his daughter and offer his daughter to you. A potom se opět jako projevil nejvyšší pán a přišel i Swayambhuva Manu nabídnout Kardama Munimu svou dceru jako za manželku. So we see in the life of Kardama Muni that the service that he was given, it was actually entangling in one sense, to be involved in material nature, to produce children. But he took it as a very spiritual service, and he performed it in devotional service, and therefore the Lord appeared. Takže my vidíme, že Kardama Muni v jednom smyslu vykonával tu svoji askezi, jako, že to bylo hmotné. Vlastně chtěl dosáhnout, chtěl získat tu kvalifikovanou manželku, ale na druhou stranu on to vykonával jako oddanou službu a tím pádem to bylo na duchovní úrovni. So, this is what Krishna explains in the Bhagavad Gita, that dharma virodha kamosmi, that I am the activities of sense gratification devoid of, desires devoid of sense gratification. So when performed, it is the Lord himself. Takže to Šrí Krišna vysvětluje v Bhagavad Gitě, dharma virodha kamosmi. Já jsem jako touha prostá smyslového požitku. So then after that, Kardama Muni accepted the hand of Devahuti, Mother Devahuti, and she was actually the daughter of the king of the holy universe. Takže potom přijal Kardama Muni ruku Devahuti. Ona vlastně byla dcerou vládce jako celého vesmíru. But she took up the position of serving him like a menial servant. And we see, it was mentioned here, that she became very skinny. Her body was covered with dirt. Her hair was entangled, became matted. Her beauty was gone. So that is how she served Kardama. Ale přesto přijala tu jako podřadnou službu. Vlastně stala se velice hubenou. Její vlasy byly spletené dohromady. Ztratila tu svoji krásu. And she assisted Kardama Muni while he was performing all his activities, spiritual sadhana. And she didn't care about herself and completely assisted Kardama Muni. Ona asistovala Kardama Munimu v jeho duchovních povinnostech a úplně se mu odevzdala, vlastně jako zapomněla na sebe. And Kardama Muni actually seeing her was very compassionate, felt compassion for her, and said that I've kept you like this. You are a daughter of the great king. So now we will make arrangements for you to live properly. So he made a beautiful aerial mansion. Takže Kardama Muni, když si to uvědomil, když uviděl, jak ztrácí tu svoji krásu, tak řekl, že to musíme nějak zařídit, aby se měla lepší život, aby se měla lépe, a vytvořil ten vzdušný zámek. And then, as is mentioned there, he actually took her. She was not feeling that she was very not properly dressed and not properly in a proper situation to associate with him. So then she took a dip in that Bindu Sarovar and became beautiful. Takže ona se necítila jako hodná toho, aby mohla v tom zámku s Kardama Munim být, protože ztratila tu svoji krásu. A proto se koupala v tom jezeře Bindu Sarovara a tím tu krásu získala zpět. And then, of course, he manifested so many maids to help her. And then they went on this aerial mansion for 100 autumns, it says. Kardama Muni teda jako zařídil mnoho věcí, aby se zlepšila ta její životní situace. A potom je popsané, že vlastně na 100 podzimů spolu odešli do toho vzdušného zámku.
So in those 100 autumns, they went to all the different places of the universe, which was beautiful, where all the demigods enjoyed. So they went all to all these places. Takže během těch 100 podzimů navštívili nesčetně míst v tom vesmíru. Byla to neuvěřitelně krásná místa. Then they settled down back again near the Bindu Sarovar, and then they had 9 daughters. A potom se znovu usadili u toho jezera Bindu Sarovara a měli 9 dcer spolu. And we can see the power of Kardama Muni is that not only was he able to manifest a huge mansion, which I think was 7-story, which could fly in the sky, he also expanded himself into 9 forms to associate with Mother Devahuti. Takže ta moc Kardama Muniho byla tak velká, že nejenže dokázal vytvořit 7patrový létající zámek, ale dokázal se i expandovat do 9 podob a tak se jako sdružovat s Devahuti. And after those 9 beautiful daughters were born, Kardama Muni wanted to, because that was one of the conditions of his marriage when he accepted her hand, that after the children will be born, I leave home. A jeho podmínka Kardama Muniho byla ale, že až se těch 9 dcer narodí, tak on opustí domov. So as he was wanting to leave home, we see the beautiful prayers of Mother Devahuti in the previous chapter, chapter 24, the last 5 verses. So beautiful prayers by Mother Devahuti saying that people normally associate with the saintly people, even by unintentionally associate with saintly people, they get some benefit out of it. Takže v předešlých verších můžeme číst úžasné modlitby Devahuti, když Kardama Muni opouští domov. Ona tam popisuje, že lidé se sdružují se světci, aby rozvinuli dobré vlastnosti. Says, but I have wasted my time with you, and I've simply engaged in sense gratification. Ale ona říká, já jsem promrhala ten svůj čas s tebou, já jsem se jenom věnovala uspokojování smyslů. So these daughters will all go away, but how will I remain? You have to give me the benediction of being fearless. Takže ty tvé dcery odejdou, oni si nějak najdou ten svůj život, ale já tě žádám o požehnání, abych se zbavila strachu. So Kardama Muni stayed back, and then, of course, after quite some time again, the Lord appeared in the womb of Devahuti through Kardama Muni. Takže Kardama Muni nejdřív jako se zachovával odstup, ale potom po nějakém čase se s Devahuti znovu jako důvěrně sdružoval a potom se v jejím lůně zjevil Kapila Muni, Kapila Deva. So as Kapil Dev was in the womb of Devahuti, and the demigods all understood that, so they came, including Lord Brahma came, in fact, and prayed to Kapil Dev in the womb, and then instructed Kardama Muni to marry off his 9 daughters. Takže když se zjevil Kapila Deva v lůně Devahuti, tak polobozi to i hned pochopili a zjevil se i pán Brahma a So then after that he married these 9 daughters, and for a very long time even kept his son-in-laws with him and maintained them for a long time. Takže Brahma požádal, aby všech jeho 9 dcer se oženilo, vdalo a
Sorry, Prabhuji, what was the second? What was the? Maintained his son-in-laws Yes. for a long time. And that. Takže ty dcery se měly vdát a pečovat o jeho zetě. Snad jsem to pochopil správně. Nevím úplně. Son-in-law je... Okay. So, after this, then Lord Kapila Dev was born. And when Kapila Dev was born, so he approached Lord Kapila Dev in a secluded place. Takže když se Kapila Deva narodil, tak Kardama Muni k němu přistoupil na odlehlém místě. And in a secluded place, he approached him and he offered these prayers to Lord Kapila. On k němu teda přistoupil a nabídl mu tyto modlitby. So and the prayers that he's presenting are very interesting because what we saw yesterday was his first prayer to Kapila Dev, which was Aho Prapachyamanam Niraye Sway Amangalai Kalena Bhuyasa Nunam Prasidanti Devataha. It said, oh, after a long time, the demigods of this universe have become pleased with the suffering souls who are in material entanglement because of their own misdeeds. A ty modlitby Kardama Muniho jsou velice zajímavé. Vlastně ten včerejší verš, který jsme četli, tak je jedna z těch modliteb. A Kardama Muni říká, po dlouhé době jsou polobozy tohoto vesmíru spokojeni s trpícími dušemi, které svým vlastním špatným jednáním upadly do hmotného zapletení. So what is basically Kapila Dev praying? He's actually going to express now in the next few verses, he's going to express his great fortune that he has, that the Lord has appeared in his house. Takže co vlastně Kardama Muni říká? On vyjadřuje jako velký vděk za to, že se Kapila Deva zjevil v jeho domě. So what is the great fortune? So now he's explaining in the first verse. His great fortune is that there are people who worship different demigods. And when these demigods are being worshipped, then what happens is that after a long time when demigods are being worshipped and people are suffering in this material world with all their desires, etc., and things come up really bad. Takže the world situation is really bad. Then the demigods pray to the Lord to appear and correct up everything. Takže co je toto velké štěstí, které Kardama Muni získal? Je známé, že mnoho lidí jako slouží polobohům a polobozi samotní, když se dostanou do nějaké náročné situace, tak se modlí k nejvyššímu pánu jako ochranu. So that's why he's saying here, Niraye Swai Ramangale. So then when actually the world, there's a lot of difficulties, then as we saw in the case of Krishna's appearance, that the earth was overburdened with the unnecessary fighting forces and military forces, and then the earth went to the demigods, and then they went to Brahma, and then with Brahma they went and prayed to Lord Vishnu to do something about this. Takže stejnou situaci můžeme vidět, když se zjevil pán Kršna na zemi, tak ta země byla přetížená těmi různými jako válečnými silami a polobozi teda šli nejdříve za pánem Brahmou, modlili se k pánu Brahmovi a pán Brahma potom šel za pánem Višnuem a modlil se k němu o tu ochranu. So kalena bhuyasa nunam prasidantiha devata. So kalena bhuyasa, after a long time,
people are suffering, everything is burning, things are really bad, then the demigods say, okay, now we'll go and approach Lord Vishnu and do something about it. Takže až v té náročné situaci, Kálena Bhujasánu nám, ti polobozi přistupují k nejvyššímu pánu a modlí se k němu o to, aby vyřešil tu situaci. So this is how the Lord appears and creates auspiciousness for the whole world. So that is one way of doing it. One way is through the worship of demigods. Through the worship of demigods, this is what we get. You can continue living here in this world, Kankshanta Karmanam Siddhim Yajanta Ihadevata, because of different desires that are there in the heart. People worship different demigods. And Shipram Himanushya Loke Siddhir Bhavate Karmaja. And they get quick results. But what results do they give? The results of satisfaction of material desires. But all the satisfaction of material desires result in further inflaming this world with misery. Takže to je jeden ze způsobů, jak se zjevuje nejvyšší pán. Když je prostě nějaká ta náročná situace, svět je jako děje se jako něco špatného na světě, tak ty polobozi se modlí k nejvyššímu pánu, on se proto zjeví a řeší tu situaci. And when the whole world is burning, then the demigods go and pray to the Lord and please come and do something. Takže když ten hmotný svět opravdu je v planech, tak teprve potom polobozi jdou k nejvyššímu pánu a modlí se, aby s ním něco udělal. That is one way of appearance of the Lord. To je jeden ze způsobů, jak se zjevuje nejvyšší pán. Another way that one can see the Lord is through the yoga practice. A další způsob, jak vidět nejvyššího pána, je skrze jogovou praxi. And what is that practice of yoga? This is today's verse. Bahujanma vipakvena samyak yoga samadhina drashtum yatante yata yaha sunyagareshi atpadam. So here it is said that after maturity of the yogis, they were able to see the lotus feet of the Lord. A jaký je ten proces jogy? To se popisuje v tom dnešním verši, že po mnoha zrozeních ten pokročilý yogi, který je pohružený v tranzu, tak může spatřit lotosové nohy nejvyššího pána, nejvyšší osobnosti božství. And what is the maturity of yoga? That we see in the Bhagavad Gita. The maturity of the yoga is mentioned in the third verse of the 6th chapter of the Bhagavad Gita. Admukshur munir yogam karma karanam uchyate yoga rudesthita seva sama karanam uchyate. So here it is mentioned that one who is a neophyte, for one who is a neophyte in the eightfold yoga system, work is said to be the means. A jaká je, co je zralostí jogy? To je popsané ve 3. verši 6. kapitoly Bhagavad Gity. Sorry, Prabhuji, ten Work is said to be the means for the neophyte in yoga. Práce je tím prostředkem pro toho začátečníka v józe. And what is that work is said to be the means in the initial stages of yoga? It means one has to control his actions. A co je to za práci? Co je to za činnosti? Znamená to, že člověk musí mít pod kontrolou své smysly, svoje jednání prostě. So one has to follow rules and regulations, how to eat, how to sleep, etc. These are the things basically they try to control. Don't eat like this, do like this, do like that. Takže so this is control. Člověk musí mít pod kontrolou, jak jí, jak spí, co dělá během dne. A takže následuje ta různá pravidla, co má dělat a co nemá dělat. And you have to breathe like this, and you have to sit like this, and you have to take these positions. So this is controlling the actions. Prostě jakože musíte sedět takhle, musíte takhle dýchat a následování různých jogových pozic. And that is yama niyama. This is rules. This how much you should eat. You should not do this. So these are rules and regulations which try to control in yoga. Potom tady jsou yama niyama, příkazy a zákazy,
v rámci jógy, které se týkají toho našeho každodenního jednání. So, but what is the yoga rudhastya, or who is a mature person in yoga? A kdo je teda yoga rudhasya, ten člověk, který dosáhl zralosti v józe? So it says here, yoga rudhastya seva samakaranam uchyate. So samakaranam uchyate. It says here, Prabhupada translates, and for the one who is already elevated in yoga, cessation of all material activities is said to be the means. Cessation of all material activities. Takže pro toho, kdo dosáhl zralosti v józe, je tím prostředkem seberealizace ukončení všech hmotných činností. So what does it mean when we say cessation of all material activities is the means for a person who is advanced in yoga? A co to tady znamená? To ukončení všech hmotných aktivit pro člověka, který je dosáhl zralosti v józe. After that, of course, Krishna mentions about how it is in the mind. Mind is the cause of entanglement, it's the cause of also liberation. But then now he's going to explain that after some time, what is actually being equanimous or equal or cessation of material activities is said to be the means. So he says in the later verses, one by one, he's explaining. I'll go a little ahead and in 6.10, Krishna says, Yoga yunjita satatam atmanam rahasista ekakiyata chittatma nirashir aparigraha. A transcendentalist should always engage his body, mind, and self in the relationship with the Supreme. He should live alone in a secluded place, which is also mentioned here, and should always carefully control his mind. He should be free from desires and feelings of possessiveness. So, what is actually samakaranam uchyate are engagement of the mind, body, and self with the Supreme. Takže v těch následujících verších Kršna vysvětluje, že ten problém je v mysli, že mysl je příčinou podmínění, ale může nás dovést i k osvobození. A teda v tom následujícím verši Kršna popisuje, Prabhuji, please, the verse again. It's this one. Transcendentalista by měl vždy zaměstnávat své tělo, mysl a vlastní já ve vztahu s nejvyšším. Měl by žít sám na tom odlehlém místě, což je zmíněné v tom dnešním verši. A měl by vždy pozorně ovládat svou mysl. Měl by být svobodný od všech tužeb a pocitů jako vlastnictví. So, why we're reading this is basically to show how it becomes difficult, how the process is a difficult process. And that is what he's trying to mention here, that Bahujanma vipakvena samyak yoga samadhina. Vipakvena, once becomes mature after a lot of effort, a lot of years. That's what Prabhupada also mentions in the purport. It takes years to actually become mature in yoga practice. A to znamená, že ten proces jogy je velice náročný, že to vezme mnoho času. Tady v tom verši je to slovo vipakvéna, ve zralosti, že to je těžké toho dosáhnout, a vlastně i ve významu Šrila Prabhupáda vysvětluje, že to trvá mnoho životů. And another verse he says yada hi nindriyarteshu na karmasvana sajjate sarva sankalpa sannyasi yoga rudhasta duchyate. In the verse number 4 of the 6th chapter, he again explains who is a yoga rudha, or who is a person who is matured in yoga. And a mature person in yoga has been explained by the following words, by the following Sarva Sankalpa Sannyasi. That is, he's elevated in yoga when he's renounced all material desires. Sarva Sankalpa Sannyasi. Sankalpa.
A ve 4. verši Šrímad Bhagavad Gity Šrí Krišna vysvětluje, kdo je ten člověk, který je dosáhl zralosti v józe. Překlad verše. Když se člověk zřekl všech hmotných tužeb a tak už nejedná pro smyslový požitek ani pro plody svých činů, říká se, že je na vrcholu jogového žebříku. So, and he doesn't act in sense gratification. So, as Prabhupada mentions here, that it takes a long time to practice all this and become perfect in yoga. A to znamená, že se zřekl všech těch hmotných činností. A Šla Prabhupada vysvětluje, že to je ta dokonalost jógy. He's criticizing here the cheap system of doing of yogis who think that just by doing some exercises and some breathing exercises that they become perfect. Šla Prabhupada také ve významu kritizuje ten laciný způsob vykonávání jogy, následováním jenom těch asan, různých pozic těla, a jako přesvědčení o tom, že tímhle můžeme dosáhnout seberealizace. And Prabhupada says here, one has to perform yoga a long time, many births, to become mature. Šla Prabhupada říká ve významu, že člověk musí vykonávat jogu po mnoho životů, aby dosáhl té dokonalosti. And that also has to do in a secluded place. A musí to dělat na odlehlém místě. And there are very many chances of so many difficulties that can take place when one is doing that. A je tady mnoho jako výzev, které se můžou objevit, když člověk tohle dělá. And so then he comes to this, that is the verse that is coming tomorrow. He's going to see actually express that how wonderful that you've come to, I mean, he's expressing himself as a fallen grihastha, that you've actually taken birth in my house, that I can see you, even though I'm a fallen grihastha, that you have come to appear in my house. A to bude v tom zítřejším verši, kde Karna Muni vysvětluje, popisuje ten svůj vděk, že přestože je pokleslý grihastha, hospodář, tak nejvyšší osobnost božství se zjevil, nejvyšší pán se zjevil v jeho domě. So those who worshipped demigods very nicely, worship of demigods, a very elaborate activity, one has to do so many things. And then after God knows how many, when things really become bad, then we can really see the Lord. Or perform yoga and perform so many years and years and become mature, then you'll be able to see the Lord. But I'm a fallen grihastha, but I'm able to see Him now. So this is what Kardamuni's prayers are. Takže tam je to srovnání vlastně uctívání polobohů a to vykonávání jógy, že to uctívání polobohů je velice náročné, tam je mnoho těch pravidel, člověk k tomu musí mít obrovské množství jako těch parafernálí, ale Karna Muni právě díky tomu, právě proto je velice vděčný, že přestože je jakoby grihasta, označuje se za pokleslého grihastu, ale tak právě díky tomu, že vykonává ten jogový proces, tak nejvyšší osobnost božství se zjevila přímo v jeho domě. So, this is actually showing how potent and powerful the process of devotional services. And that in devotional service, all the other qualifications that are there is not so important, but the importance of actually practicing devotional service, seeing directly in being in touch with the Lord, doing deep worship, etc., is how potent that the Lord appears and is directly present even in such conditions. A díky tomu se můžeme uvědomit, jak ten proces oddané služby je úžasný. Přes jakoby tolik překážek, které jsou v tom procesu, tak nejvyšší osobnost se může zjevit při tom, když uctíváme božstva i jako v domě, v našem domě. So that's the subject for tomorrow. So we have this whole process being mentioned here, is that how difficult it is actually to see the Lord or understand the Supreme Personality of God through other means, but it becomes so easy when we actually take devotional service. Takže to je téma na zítřek.
jak je to vlastně úžasné, že všechny ty ostatní způsoby realizace, seberealizace jsou tak náročné, ale díky oddané službě se to může stát velice snadné dosáhnout nejvyššího pána. And that is why Arjuna rejected the yoga system, the Ashtanga yoga system. He rejected it. It's not possible. It takes so much time to become mature. It takes so much endeavor to do it. And even then it's so difficult to achieve anything. A to je proč Arjuna odmítl ten jogový systém, Ashtanga jogu. Že to vyžaduje prostě tolik kvalifikací a předpokladů. There it says here, jnana vijnana triptatma, you have to cultivate knowledge, you have to apply it, then you have to be satisfied with it. Kutostyo viditendriya, and you have to control your senses. Takže tady je popsané, že člověk musí kultivovat to poznání, kontrolovat, ovládat smysly. So you have to give up all good food. You have to eat food without salt for years and years, and then you'll be able to, control your senses. Musíte se vzdát veškerého dobrého jídla, jíst jídlo bez soli a potom budete schopni ovládat své smysly. And here on the other side we have Srila Bhaktivinoda Thakur says, prasada seva korite hai sakal prapanchaja. That you will overcome all the illusions of this material world by taking prasad. A potom tady máme výrok Šrily Bhaktisiddhanta Sarasvatýho, Bhaktivinoda Thakura, že prostě jenom tím, když budeme přijímat Šrý Bhagavad Prasádam, tak se očistíme a budeme schopni dosáhnout nejvyššího pána. In fact, Srila Prabhupada once said, I think he was being offered rasgullas or gulab jamans. He said, these yogis and these mental speculators, they'll keep on speculating and doing all that hard work. We will simply take. I said, go back. Taky jednou říkal Šrila Prabhupáda, když mu nabízeli rasaguly a gulab jamuny, tak to okomentoval slovy, že tady ty jogíni vykonávají tak náročnou askezi, ale my si tady dáme jenom, my tady budeme jenom jíst rasaguly a gulab jamuny a tím se vrátíme k Bohu. So in this age of Kali, it's practically impossible to do any other process of self-realization because it's so, it's so difficult and so dry and so hard and takes so much time to actually practice all that and become self-controlled and not get deviated. And you get deviated, you lose out, again you start. A v Kalizu je prakticky nemožné vykonávat jakýkoliv jiný způsob seberealizace, protože můžeme ztratit, jakoby to, pokud nedosáhneme dokonalosti v tom jednom životě, tak můžeme ztratit ty kroky na té cestě. So this process is very easy and it's made even easier by this whole system that has been given to us by Srila Prabhupada of living simple lives, taking care of all our requirements in simple ways and practicing Krishna consciousness. Takže ten proces je velice jednoduchý. Jenom tím, když budeme následovat učení Šrily Prabhupády, tak můžeme dosáhnout dokonalosti v tom procesu. While the other people try to make skyscrapers, go to the moon, etc. By doing this simple thing, we can easily go back to God. Zatímco jiní lidé se snaží dostat na měsíc tím, že staví mrakodrapy, tak my prostě můžeme následovat tady ten jednoduchý proces a vrátit se k Bohu. Srila Madhvacharya in his commentary on the Upanishads, I think it is the Taittiriya Upanishad, he mentions that those who are pious people, also called good people, but they do not actually accept the servitude of the Lord, but perform good activities, they will be born again in this material world as humans. Takže Šrila Madhvacharya ve svém komentáři k Upanishadám popisuje, že ti zbožní lidé, nebo dobří lidé, se narodí v tomhle světě znovu a v takových podmínkách, aby se mohli vrátit k Bohu. Those who accept the servitude of the Lord and serve the Lord, they'll take birth at least in the higher planetary system, there's gods, demigods. Ale ti, kdo přijmou službu nejvyššímu pánu, tak se narodí nejméně na těch vyšších planetárních systémech
kde budou moct pokračovat ve službě. And those who do not accept the servitude of the Lord and perform terrible activities, they will take birth in lower systems. A ti, kdo nepřijmou tu službu nejvyššímu pánu, tak se narodí v těch nižších planetárních systémech. And here we are seeing that Mother Devahuti is saying that if one associates with devotees or great personality, even without knowing, with any ignorance, still progress in the path of liberation. A matka Devahuti tady vysvětluje, že i přesto, že se člověk sdružuje s tou velkou osobností, s svatým člověkem, jakoby tím hmotným způsobem, tak i přesto získává ten pokrok a může jako pokročit na té cestě seberealizace. So we don't have to do things what Kardam Muni is mentioning here. Sunyagareshu, go and live in a secluded place. It's impossible to find a secluded place in Kali Yuga. And to live in a secluded place and practice is even more difficult. Takže my nemusíme následovat ty věci, které tady zmiňuje Kardama Muni. Ten život na odlehlém místě. V Kali Yuze to ani není možné najít takové odlehlé místo a žít tam. In fact, we need more of these communities so that we can associate easily. Ve skutečnosti potřebujeme víc takovýchto komunit, abychom se mohli sdružovat a společně vykonávat oddanou službu. Tady teď skončím a prosím o jakékoliv otázky nebo opravy, komentáře. No, it's okay. One purport, Srila Prabhupada mentions how there are two ways by which one can more quickly advance in spiritual life. Srila Prabhupada zmiňuje, že jsou dva způsoby, jak člověk může rychle udělat pokrok v duchovním životě. Yeah. Two ways in which one more quickly can actually come to know and to see Krishna. Dva způsoby, jak člověk může rychlým způsobem poznat a pochopit Kršnu. One, he mentioned those who are fortunate to be born in families of devotees. Jeden z těch způsobů je, že člověk má to štěstí, že se narodí v rodině oddaných. Yeah. So because of the expanding movement of Lord Chaitanya Mahaprabhu, as more and more people actually take the Krishna consciousness, that means that more people will get a chance to be born in family of devotees. Takže díky vědomí Kršny po celém světě vlastně lidé mají příležitost dozvědět se o Kršnově a tím získat tu příležitost narodit se v rodině oddaných. And the second way by which one more quickly can come to see the Lord or to be in contact with the Lord is by coming in contact with a bona fide spiritual master. Ten druhý způsob, jak poznat nejvyššího pána, je, že člověk se dostane do kontaktu s pravým duchovním učitelem. So that means that the more the Krishna consciousness movement expands, these two things actually become possible. More and more individuals, more and more devotees become knowledgeable of Krishna and can therefore help others to take up the Krishna consciousness. Takže díky hnutí pro vědomí Kršny se tyto dva způsoby stále rozšiřují a stále více a více lidí může získat tu příležitost dozvědět se o Kršnovi. Yeah. So because the verse here is mentioning how generally it takes very, very long time to actually see the Lord. Either we have to wait for demigods to go and approach the Lord, or we have to take to some very complicated yoga system. But the process that we are fortunately receiving by getting an opportunity, by creating an opportunity for more
souls to be born in devotee families and more souls to come in contact with bona fide spiritual masters is actually the real giving real benefit to society. Takže díky tomu vlastně, jak se vědomí Krišny, jak se hnutí pro vědomí Krišny rozrůstá, tak tyhle dva základní způsoby, tím se zvětšuje ta příležitost pro duše v tomhle světě, narodit se v rodině oddaných a získat tak příležitost prostě vrátit se ke Krišnovi. Takže jednoduše potřebujeme vytvořit více komunit, jako je tahle, co má. Takže se může narodit více dětí a více lidí se může dozvědět o vědomí Krišny. So I think we have to request Mádhava Prabhu to expand himself like 9 times. Takže bychom měli požádat Varnášram Prabhu, aby se stejně jako Kardama Muni expandoval do 9 podob. Už je pozdě. Shri Prabhupada ki jai. Jai, jai. Jai.